den, vážení diváci. Dnes je 7. května roku 2022. To znamená jediné. Autobusové obratiště Letňany již po páté hostí den PIT. Den PIT. To není jen akce historických autobusů. Je tady i spoustu moderních vozidel. 14 jich nese nový vizuál. Akci samozřejmě doprovází spoustu stánků, ať už pražské integrované dopravy, jehož součástí je dlouhá fronta na místenky, dopravního podniku hlavního města Prahy, Českých drah, společnosti Lokomotiv, která nabízí různé předměty s dopravní tématikou, a také pivovaru Uhříně Vest. Ten nás zásobuje dobrým jídlem a pitím. Máme tady rozhovor s obsluhou stánku pivovaru Uhříně Vest. Dobrý den. Dobrý den. Co je dnešním prodejním hitem? Zatím se nejvíc točí 11, ale počítáme s ním, se nejvíc bude prodávat 13, polotnový. Jak dlouho trvá taková příprava na tuto akci? My jsme věděli, že sem pojedem už minulý rok, ale samotná příprava trvá během týden. Od kolika tady jste? Jsme tu od 8 hodin od rána. My bychom vám moc chtěli poděkovat, jelikož váš pivovar Uhříně Vest nám zapůjčil stoly a lavice do našeho stánku, a přejeme hezký den. Děkujeme, hezký den. Pojďme k vozům dopravního podniku hlavního města Prahy. Ten sem dovezl SOR City NB 12 v podání autoškoly, který vám RAF představoval minulý rok. A také SOR City NB 12 evidenčního čísla 3751, který je součástí kampaně Neskákej mi pod kola. Máme tady řidiče jednoho z historických autobusů. Dobrý den. Dobrý den. S čím dnes jezdíte? Tohle je muzejní vůz Karosa B732, bývalý plzeňský, pořadový číslo 423, rok výroby 1991. A je vlastně ve sbírce Muzea dopravy ve Strašicích, který je vedeno Škoda Bus klubem Plzeň. Co dneska jezdíte za linku? Dneska jezdíme linku číslo 4, tadyhle po letňanském sídlišti. Je zájem o tu linku? Teď jsme jeli plný, že lidi stáli, netroufnu si odhadnout, kolik bylo pasažerů, ale zazpomínala Karosa na starý časy, když jezdila přeplněná. Kolikrát vás dneska ještě čeká, víte, z hlavy? Myslím si, že ještě 7krát. Tak hodně štěstí. Mladí návštěvníci akce a diváci metrobusu jsou součástí našeho dalšího rozhovoru. Ahoj. Ahoj, já jsem Mix Show, určitě odebírej tu můj kanál. Je to tady moc super, nejvíc se mi líbil vězeňský autobus, do kterého jsem se ani nepodíval. A určitě si ještě sednem za volant a podívám se na nějakou jízdu. Co tě na něm zaujalo? No, že je vězeňský a jen tak se do něj nepodíváš. Nemůžeš s ním jet na lince, nic takového. Po 3 letech se opět tady shledáváme s Honzíkem, který nám řekne opět, co se mu tady líbí. Mně se tu nejvíc líbí ta karosa tady, co je tady vedle mě. A pak se mi to líbí to Iveco, to v tom novém PID nátěru. A pak se mi to ještě líbí ten Solaris, kde jsem si mohl mačkat Mipol a trochu tam řádit. A rovnou tady projíždí i Karus, který se už dávno vyřadil a je jenom na PID dnech. A jako nejvíce mi tu líbí Karosa LC736 a LC735, já vám to doporučuji se tím projet. A u stánku metrobusu jsi byl? Líbilo se ti tam? No, ještě u stánku metrobusu jsem nebyl a půjdu tam. Jo, tak to jsme rádi.
máme celkem 8 zážitkových linek. Jednička jede na sídliště Bohnice, dvojka k vozovně Kobylisy, trojka nás zaveze k Čakovickému zámku, čtyřka krouží po sídlišti Letňany, pětka jede až do Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy, šestka jede směrem nad Stěnice, sedmička na Černý most a poslední osmička nás doveze na Prosek. Dobrý den. Dobrý den. Jste na akci poprvé? Ne, nejsem. Po kolikáté už víte z hlavy? Když je to možný, tak skoro každý rok to absolvuju. Jedete linkou PIT 1 směrem do Kobylis. Proč jste si vybrali právě tuto linku? Protože je bez té místenky a kluk syn je postižen, takže nemůžeme čekat takovou frontu. Většinou zpovídáme Honzu jako navigátora, ale dnes je navigátorem i Michal. Ahoj. Ahoj, no navigátorem. No zatím jsem se jenom trošku ztratil. No, měl jsem jet jedno kolo, jedu dvě, no, je to takový komplikovaný, ale cestující všichni spokojení, tak to je hlavní. Co máš za linku? Mám linku 3, jezdím do Miškovic a pak vlastně zpátky do Letňan s touhle 700 karosou. A je to zábava, každopádně trošku nám udělali komplikovaný belly, takže tam se otočit správně je docela jako majstrštyk, ale dá se to. S cestujícími zatím všechno v pohodě? Cestující jsou spokojení, nikdo si nestěžoval, všichni si cestu pochválili, dokonce jsme nabrali i nějaký cestující, kteří s náma jet nechtěli, tak se s náma svezli na Letňany. A baví mě ten pohled těch cestujících, kteří vůbec nechápou na těch běžných zastávkách, co se vlastně děje, protože samozřejmě nečtou jízdní řády. No ale jinak cestující jsou fajn, jsou příjemní, nebyl žádný problém, tak jsem za to moc rád. Čím se dnes přijel na den PIT? No tak já jsem přijel tady tímhle s tím elektrobusem vlastně konsorcia Škodovky s Temsou tureckou. Jak se s ním jezdí? Je to poměrně novinka v garážích dopravního podniku? No, vzhledem k tomu, že to je samozřejmě elektrobus, tak musím vyzdvihnout vlastně jeho zásadní takovou vlastnost a tou je vlastně, že ten elektrobus jde krásně za plynem, jízda je plynulá, svižná, jo, a vlastně hlučnost se nedá srovnávat se standardním jakoby naftovým motorem, takže ta jízda bezesporu je daleko jakoby pohodlnější jak pro cestující, tak vlastně i pro okolní zástavbu. Je zbarven do nového vizuálu pražské integrované dopravy. Co na ní říkáte? No, vizuál.
Každému oku podle mýho názoru lahodí něco jiného. Já konkrétně jsem byl zastáncem starého vizuálu, vlastně že jo, červeno, modro, bílá. Nicméně každá doba si žádá své a podle mě jako třeba se to nějakým způsobem časem ujme a myslím si, že to nemusí být úplně do budoucna jako špatný jako návrh. No, uvidíme. Z vašeho pohledu, Dan Pitt, jak hodnotíte tuto akci? No tak vzhledem k tomu, že pátý ročník tuším, že to je, tak já jsem tady před tím ročníky nebyl, mně se to líbí, určitě je to takový zpestření vlastně pro rodiny s dětma. Myslím si, že to je povedený, je tady občerstvení, dá se vlastně, že jo, nahlídnout do zákulisí, že jo, dispečinku a konkrétně vlastně zájemci, kteří by si chtěli do budoucna jako posadit za volant, tak mají tady aspoň nějakou možnost, jak teda v autoškole dopravního podniku, tady, která je tady s náma, tak vlastně můžou nahlídnout do toho zákulisí a zjistit o té práci, co se vlastně dá nejvíc. No. Dnes jsme se přišli podívat na autobusový den v Letňanech. Je zde k vidění celá řada autobusů, konkrétně řady 3. Právě sedíme v novém autobusu BMC Pro City s novým nátěrem PIDu. A toto je minibus výrobce Iveco, dopravce Lutambus, který jezdí v okolí Lysé nad Labem. Letošní ročník se samozřejmě nese ve znamení autobusů v novém nátěru pražské integrované dopravy. Odpadá tedy taková ta klasická pestrost různých autobusových dopravců, protože jeden autobus je jako druhý. Nicméně k novému nátěru ještě musím říct, že jeden autobus v novém nátěru je jako zebra. Je to snadný cíl, do kterého se trefovat a je hodně vidět. Ovšem, když se jich sejde takhle víc, začne to být stádo a začne to vypadat docela kompaktně a efektivně. Na rozhovor už se mi aktivně hlásejí Tobiáš a Tomáš, se kterými už jsme se viděli minimálně před půl rokem na Masaryčce, tak zkusíte nějak srovnat tyhle ty dvě akce, železniční den PIT a teďka autobusový den PIT v Letňanech? Tak já teda osobně mám radši vlaky a jako ten den na Masarykově nádraží pro mě byl takový jako lepší, si myslím. Ok, tak ještě to můžeme zkusit porovnat s minulýma dnema PIT tady v Letňanech v minulých letech, co myslíte? No tak je pravda, že jako minule si myslím, že to bylo i možná i lepší, protože tady nebyl nový nátěr, jakože on se mi docela líbí, ale myslím si, přijde mi, že tady bylo dřív jako víc autobus, jako jestli to je asi jenom mnou, ale prostě mi to tak přijde, no, že... Já mám jakoby podobný pocit, nemyslím si, že to je počtem autobusů, ale hlavně jejich typama, že jo, já tady pořád vidím Crossway, Many a to je půlka autobusu, co tady máme, že jo, co myslíš ty? No tak já si myslím, že to je teda úplně, ale úplně stejný, jako jak než ty minulý ročníky, jenom tady jsou prostě jiný nový autobusy, no, protože zas přišla jiná doba, no, trošku. Takže ti to přijde dostatečně veselý a živý a tak? Jo, to jo, ale fakt jako ta akce je úplně stejná, jak to bylo před rokem, před dvěma, no před třema. Což už je trošku nuda, že jo? Taky z toho mám takový pocit, že se to jako dost opakuje, že bych chtěl od toho nějakou inovaci, nebo tak, ne? No tak, teoreticky by to mohla být nuda, ale my jsme nikdy jako nestihli projet to celý. Takže prostě to děláme na několik let, no už takhle. Takže projíždíte autobusy, výlinky a tak, a to je zábava. Ale nikdy jsme to fakt nezvládli celý, takže jako ještě máme jako toho dost co udělat. Zatím to nuda není jako. OK, tak děkuji.
Jako jednoho z návštěvníků jsem tady úplně náhodou potkal Drufaxe. Prosím tě, co tady děláš? Kde ses tady vzal? Prosím tě, co tady dělám? Jako točím tady s metrobusem? Nic neobvyklýho v tuhle... To je nějaký pořád jako o dopravě, nebo co to je ten metrobus? Tak metrobus.cz je kanál o dopravě. A co tady teda děláš dneska? Dneska prosím tebe, mám poslední takovou velice zodpovědnou úlohu a to je kameraman. Nejenom kameraman, Drufax nám tady vlastně zodpovídá za to celý dnešní video, dělá hlavní kameru a on se s tím pak bude stříhat, no chudák Drufax. Jak se stříhá takovýhle video, prosím tě? No myslím, že takovýhle video se zase bude stříhat člověče hodně blbě, protože vzhledem k tomu, co mi tam děláte za kraviny, tak jako vůbec se na tu postprodukci netěším, no. Tak uvidíme, jako co z toho diváci budou mít, no. Snad to bude dobrý. Ty jsi vybral pro místo našeho záběru vězeňský autobus. Co tě na něm zaujalo? Protože vězeňský autobus je vlastně takový autobus, kterým normálně nemáš šanci se svést, že jo? Jako pokud neuděláš nějaký mega velký průser, tak se jinak do něj nemáš šanci dostat. To je zajímavý postřeh. A co jinak se ti tady líbí, jak? Jinak jako je to úplně perfektní, ale počasí skvělý. Já jsem prostě spokojený. V rámci všech těch pidových speciálních historických linek očividně jedna přijela i ze zoo, jak se jelo? Ne. A byl to, myslíš, že to je dobrý autobus, lepší než co tady dneska jezdí? Ne. A kde jsi sebral ten krásný blánek, prosím tě? Já myslím, že je dobrá odpověď. Další rozhovor s Liškou z Bambi, kterého určitě znáte z recenze zastávky Zoologická zahrada. Ahoj, pověs nám o ní něco víc. Tak ahoj, hele, ta zastávka byla úplně krásně zrecenzovaná za mě a řekl jsem si, že vlastně původní nápad, co vlastně bylo, tak je trošku udělat zajímavější zastávku, že jsou už teďka takový stereotypní a myslím, že se nám to povedlo a zdravím hodně lidí do komentářů, kterým se to líbilo. Můžeš nám říct něco o sobě, jak jsi se dostal do tohoto převleku mezi furíky a tak? Jasně, hele, už jsem ve Furry Fandom celkem 6 let, je to už celkem dlouhá trať. Sám jako Bambi vypadám už takhle 2 roky. Chodím po různých akcích, nejčastěji jsem ve Stromovce, takže pokud má někdo zájem, rád se tam s ním uvidím. A jo, doufám, že si na nás rádi podíváte. A na závěr můžu říct, že Bambiho znáte i v jiné podobě než v Lišce z metrobusu. Uhádnete, ze kterého je videa? Takovým příkladem typického příměstského vozu pražské integrované dopravy je tady společnost Express Car Kladno s obyčejným dvoudveřovým LE Crossvem. Ale aby to nebylo málo, tak jsou tady i další autobusy samozřejmě. Třeba Transdev, společnost Drakovnická si přivezla pro změnu příměstský crossway, nebo tamhle vzadu vidím taky další zajímavý autobus, tentokrát z Kolínska a společnosti OAD, a je to pro změnu příměstský crossway. Tak asi takovýhle pocit mám z dne pit, no, samý crossway, trošku nuda. Jako nějakou alternativu k těm příměstským crossvejům nám tu společnost ČSAD Polkost představuje městský Man Lions City. A nejenom jeden, kloubovej, ale dokonce i jeden standardní. Aby toho nebylo málo, tak úplně dva stejné autobusy, tentokrát v 15-metrovém a 12-metrovém provedení, vystavuje i společnost Arriva City, hned vedle. Takže many tu máme čtyřikrát. Asi nejvíc mě tady baví ta třetí nejmenší poslední řada autobusů, kde vystavují dopravci svá vozidla, která jezdí celkem daleko od Prahy. Ať už třeba Busline, nebo Ikom Transport a jejich dceřiné společnosti. Takže vzadu vidíme meziměstskou Sorku, což je taková zvláštnost, kterou nemá moc lidí rádo, ale kdybyste byli řidiči autobusu, tak zjistíte, že má i jistý výhody. A nebo tady velice luxusní Setru a Mercedes, který má se svezeme v podstatě jenom na Benešovsku nebo Slánsku. Za mě úplně nejzajímavější vozidlo je tady ten tříosej Solaris, Arrivy střední Čechy, respektive teďka už se tam jmenuje, myslím, Arriva autobusy, která jezdí z Černého mostu na Liberec. Nikoli v podálnici, většinu trasy bere po okreskách a tím, že je to tříosej autobus, to znamená nejdelší možný autobus bez kloubu,
tak je to vlastně dost zvláštní svezení na takhle dlouhý lince. Je v LEčkovém provedení, to znamená, předek je nízký, ale zadek je dostatečně vysoký, takže to nějaký komfort nabízí. A myslím, že takovýmhle vozidlem se jinde nesvezete v PIDu. Za úplně posledními autobusy v první řadě nalezneme něco zcela neobvyklého. Takový modrobílý stánek, který mu chybí horní banner, ale má spodní a je na něm napsáno Metrobus. Tak se pojďme podívat do fronty. Je tady hrozně lidí. Skoro se tam nemůžu dostat. Jakoby o to byl velký zájem, ale už tady můžeme vidět balonky, kvíz nebo reklamu na kvíz, za chvilku si ho vemu do ruky. Ke kvízu dostanete i propisku, abyste to měli čím vyplnit a máme tady historické i aktuální autobusy. V levé části tady máme zadarmo jednak PIDový bonbony, reflexní pásky, metrobusí a PIDový vystřihovánky, tušky samozřejmostí, jak metrobusu, tak PIDu, tak v obyčejný samolepky. Michale, prosím tě, vím, že jsi hrozně zaneprázdněnej, ale dej mi minutu, jak vám to tady jde? Jde to dobře. Už vlastně nemáme moc co dávat. Vystřihovánky pryč, no pexe se jako zbyly, kvarteta něco málo. Prakticky už trošku řešíme problém, že není co dávat, což je samozřejmě ta lepší varianta. Jsou tu jednu dobu i fronty lidí, furt něco doplňujeme, takže je to strašně fajn, protože je vidět, že těch lidí je víc jak loni, ale na druhou stranu i ty přípravy, to je to všechno dost náročné, ale jsme rádi, že lidi to baví, jako mají radost z toho, z těch věcí, které jim dáváme, takže já jsem spokojený. Připomínám, že je přibližně po 15. hodině, tudíž už ke konci akce. A ještě se tě zeptám, jak funguje spolupráce s tvýma kolegama, co tady taky rozdávají. No, nějak to tady jako funguje tím, že trošku spontánně, protože úplně není čas nějakým stylem tady něco připravovat. Každopádně každý vždycky tady je. Někdo dělá kvíz, kontroluje, dává ty odměny za něj, někdo doplňuje ty věci kolného odběru, takže nějak to tady funguje a zatím to prostě funguje, no. Každopádně ty si říkal, že už je 3. hodina a ke konci, tak pokud se nepletu, den PID končí v 5, to znamená, nevím, jestli je úplně ideální mít už takhle 2 hodiny před koncem takovýhle malej stav reklamních předmětů. A když se podíváte jako za sebe, tak vidíte tu frontu. Poměrně známou aktivitou pražské integrované dopravy je bezba, což je speciální druh dopravy pro vozíčkáře, který se chce přepravit z místa, kam se nedostane normální autobus místem pro vozíčkáře, či mimo jízdní řád tohoto spoje. Je to poměrně nová záležitost, teprve nedávno přesáhla 1000 klientů. Vážení diváci, přede mnou teď sedí Matěj Hošek a mě by zajímalo, jak se ti to líbí. Ahoj. Ahoj, zdravím. Já myslím, že super, jsem tady už 3. ročník a je hezky vyšlo je počasí celkově i teplotně a těch autobusů to je opravdu spousta. Mně se líbí, jak to vlastně ta organizace, vůči ty stánky a váš metrobus stánek, který je nejlepší. A také se mi líbí právě, že tady vystavují pár autobusů právě s designem sedaček potahu, které jsem navrhoval já. Trvalo mi to už tak 3 roky zpátky, většinou jezdí na příměstských linkách, spíše na těch příměstských linkách, takže zajímavé. Jo, ano, takže jeden z těch projektů, na který jsem spolupracoval právě s pražskou integrovanou dopravou. Tušíš, jestli by se měli nějak rozšiřovat? To nevím, ale bylo by to super, vůči tomu třeba pro dopravní podnik, ale spíše ty potahy nejsou dobré, třeba nejdou asi na koženkové sedačky, takže spíše bych typoval, že by se mohli rozšířit pro všechny dopravce příměstských linek, či mají regionálních, takže ty lokální, jakoby ty regionální dopravci. A řekl bys mi něco o svém projektu, ty maluješ mapy, navrhnul si je i na lítačku a prodáváš i nějaké oblečení, můžeš to nějak upřesnit?
tak náš projekt mapy souvisí s tím, že vlastně ukazuje, jelikož mám poruchu autistického spektra, tak ukazuje se náš příběh, jak i vlastně ukazuje se na vlastně můj příběh i rodiny, kdy vlastně a zkoušíme teoreticky i šířit osvětu tím vlastně, jak maluju mapy z různých sítí metra, teď dokonce i načí téma, třeba udělám mapu i třeba literárních osobností. Taky jsem spolupracoval právě s dopravními podniky, že jsem udělal pro několik mapů, dokonce jsem spolupracoval pro mě udělal i merch, právě i ty sedačky, a teď jsem vlastně i teoretický ilustrátor, jelikož jsem společně s mojí mamkou, spisovatelkou, vydali už rovnou dvě knížky, další se připravuje, takže je tam hodně práce, a taky jsme na tom TikToku, mapy official, takže taky tam zkoušíme vydávat a ukazovat vlastně to, co mě života, co mě baví a tak dále. A mě by ještě zajímalo, ty studuješ uměleckou výtvarnou školu, nebo jak se to přesně jmenuje? Vlastně soukromou školu grafického designu v oboru právě grafiky na Praze Řepích. Takže a je to super, je to tam super jako vůči tomu, že jsem původně taky přemýšlel tím, jestli půjdu na střední školu do vozovny Motol, a nakonec jsem se spíše vybral, že jsem spíše byl o tom umění, protože nejsem teoreticky na tu technickou stránku vozidel, ale líbí se mi spíše design a taky jak to vlastně jezdí ty linky a mapy. Rozumím, a právě škola ti nějak jako pomáhá ti v tom kreslení map, máš tam proto prostor, nebo to všechno děláš ve svém volném čase? Většinou to dělám ve svém volném čase, jakož tam máme daný téma, ale jsem se právě k tomu, že místo map jsem se taky naučil něco i více, ohledně z toho umění, kreslit třeba například portréty a další, takže baví mě i to, ale samozřejmě mapy budou vždy na mém prvním místě. Pit v Letňanech došlo i na Simcras a my tady máme rozhovor s vývojářem Simtu Tomášem Fajnou. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte úplně neznalcům přiblížit Sim Simulator. Sim je vlastně hra, kterou vyvím už od roku 2010 a 2011. A je to vlastně hra, která simuluje práci řidiče autobusu, trolejbusu a tramvají. Ty hráči jezdí vlastně, nebo náplněm hry je vlastně jenom, že sedí na sedadle řidiče a vozí cestující v efektivním městě Simtov. Nějaké plány do budoucna toho Simtu, co máte připraveno? Plánů je pořád hodně, ale času málo. Takže přednost dostávají věci, které jakoby hráči nejvíc chtějí, což je třeba nové modely a předělávání mapy, aby byla vlastně reálnější, aby byla pro hráče zajímavá, originální a nestereotypní. No a budou vlastně, hráči se můžou těšit na nové interaktivní kabiny, můžou se těšit na nové linky, nové tramvaje a v budoucnu třeba i ten multiplayer, hru více hráčů. To je určitě dobrý nápad. Úplně jako nějaká statistická věc, kolik třeba hráčů máte nějak v současné chvíli? Hráčů je hodně, ale spousta z nich je vlastně neaktivní, dá se říct, že 95% lidí jakoby nehraje pravidelně. V tuhle chvíli je novou verzi vlastně číslo 95 a 96 tak hraje, nebo spustilo je správný slovo, 3100 lidí. To není úplně nejmenší projekt Sim, je něco, co vás netěší, nějaké hoaxy o něm nebo něco takového? Tak asi jako každý projekt se potýká i Sim vlastně s masivními hejty. A mě to docela mrzí, protože jakoby těm lidem na tom internetu, na těch sociálních sítích se nedá úplně vysvětlit všechno. Ten člověk prostě má jakoby svou hlavu a opravdu jako něco tam vyvrátit, tak je buď na dlouho, nebo nemožný. Takže, jak jsem říkal vlastně na tom srazu tady s hráčem dneska, problém vidím v tom, že
vlastně čeští vývojáři, podle mého názoru, budou postupně minimalizovat české lokalizace, české dabingy ve hrách a už vůbec, nebo minimálně se bude objevovat český prostředí. A vlastně Simt pořád to český prostředí drží a česká mapa v něm bude, ale jak prostě těch prodejů té hry, tak prostě více plyne ze zahraničí a ty čeští hráči vlastně, nevím, jestli správný slovo říct, že si toho neváží, jakoby, nebo tak, ale těžko si někdo může představit, co za tím vývojem všechno stojí, a, ale to má asi každý poradit, jakoby hejty, no. A děkuju moc za váš čas, přeji hodně spokojených hráčů, řidičů a hezký den. Všechno z dnešního dne PIP. Já si myslím, že se akce velice vydařila a budu se těšit u další podobné akce Čusbus Metrobus.